Dobrý den, vítejte u dnešní epizody, ve které se podíváme na francouzský telekomunikační podnik Orange. Momentálně se teďka jedna akcie podniků prodává za zhruba 9,6 euro na burze Euronext Paříž, nebo samozřejmě máte také možnost tuto společnost nakoupit na německé Xetra. Tržní kapitalizace se pohybuje kolem 25,5 miliardy euro. A společnost také vyplácí dividendu, s tím, že současný dividendový výnos při této ceně je docela vysoký, 9,36%. Nicméně nesmíme zapomínat na to, že je to francouzská akcie, francouzský podnik a oni mají dost vysoké to zdanění těch dividend, takže pokud bychom to očistili o tu dáň, tak si myslím, že čistý dividendový výnos by se pohyboval někde mezi 6 až 6,5%. Orange byl založen v roce 1988, své sídlo má potom v Paříži a webová stránka je orange.com. Pojďme se nejprve podívat do jejich ročního reportu na přehled jejich podnikání, abychom viděli, co nám tady o sobě píšou. Orange je jedním z největších telekomunikačních operátorů a podle údajů z roku 2020 má tržby ve výši 42 miliard euro, a zaměstnává 142 tisíc zaměstnanců. Celková základna zákazníků se počítá na 259 milionů, 214 z nich jsou potom mobilní zákazníci, 22 milionů je potom pevné internetové připojení. Své služby potom nabízí ve 26 zemích světa a to samozřejmě buď jednotlivcům, ale také společnostem pod značkou Orange Business Services. Tady na té mapce potom vidíte, v jakých zemích působí, takže primárně je to Evropa, domácí Francie, potom Španělsko, Belgie, Polsko, Slovensko, Rumunsko a Moldávie a potom mají také hodně velkou expozici v rámci Afriky. Vidíme tu země jako Maroko, Tunisko, Egypt, Mali, Senegal, Kamerun, Demokratická republika Kongo a některé další menší státy. A tady vlevo potom máme graf tržeb ve výši 42 miliard a vidíme tu rozložení podle jednotlivých zemí. Jako první je tady Francie 42%, dále Evropa, to je ten zbytek, 24%, Afrika, Střední východ 13%, potom jsou tady ty podniky Enterprise 17% a potom je tady nějaký zbytek 2% International Carriers. A ten graf uprostřed nám potom ukazuje celkový počet mobilních zákazníků. 214,1 milion. A tady potom vidíme, že 60% těch celkových zákazníků na ty mobilní služby pochází potom z toho segmentu Afrika a Střední východ. Což je docela zajímavé. Francie je potom 16% a ten zbytek Evropy 23%. Takže tady vidíte, že 60% těch zákazníků s mobilními telefony pochází z Afriky, ale když se podíváte vedle na ty tržby, tak to na to má dopad poměrně nízký, pouhých 13% Afrika a střední východ. Ono to smysl dává, protože v Africe máte docela velký počet lidí, poslední dobou tam ta populace narostla rychle, ale na druhou stranu zase nejsou tak bohatí, aby mohli platit stejné částky za mobilní služby, jako my třeba tady v Evropě. Jo, takže vidíte sice, že 60% těch zákazníků je z Afriky, ale na ty tržby to má malý dopad. Když to u té Francie, to vidíte, že je to opačně. Tady je to 16%, ale na druhé straně je to 40% tržeb. Tady v tom grafu napravo, potom máme ještě celkový počet zákazníků broadband, tedy pevné internetové připojení a zase 56% pochází z Francie, 35% ze zbytku Evropy a ta Afrika a střední východ, tam je to necelých 8%. K té Africe nám to říkají, že v roce 2050 by tam mohlo žít celkem 25 světové populace, tedy o 17 více než teďka v roce 2020. A je to region, kde je velký potenciál pro společnost Orange Group. Potenciál by tam určitě byl, to ano, ale na druhou stranu je to zase prostředí, které může být nějakým způsobem politicky nestabilní a do toho samozřejmě bude potřeba investovat ještě hodně peněz do té infrastruktury. Ale jako smysl to celkově dává. Neměli bychom ale zapomínat také na tu Evropu, kde ty operátoři neustále musí investovat do nových technologií, protože je tu neustále větší poptávka po té konektivitě, větších rychlostech a tak dále. K tomu je tu hodně velká konkurence a také tvrdé regulace. Tady mám ještě takový docela zajímavý obrázek, graf, který jsem našel v jednom článku na webu Seeking Alpha k těm telekom společnostem. My tu vidíme porovnání Evropy s ostatními zeměmi v tom, kolik se tady nachází operátorů. V té Evropě je jich opravdu hodně. Máme tu největší jako Vodafone, Telefonika, Orange, Deutsche Telekom a spousta dalších. A pak tady jsou země jako Japonsko, Jižní Korea, kde to konsolidují celkem tři společnosti. Spojené státy, tady máme Verizon, AT&T, T-Mobile a Sprint. Ty už jsou teďka dohromady, ten T-Mobile s tím Sprintem, takže to jsou také tři velké hlavní telekomunikační společnosti, ale v té Evropě je jich opravdu, opravdu moc velké množství. Ono je to způsobeno hlavně regulacemi, protože vlády chtějí, aby tady bylo prostě co nejvíc telekomunikačních podniků, aby ten zákazník měl ve výsledku nejlepší cenu, ale ono to má samozřejmě potom i dopad na ty služby, protože třeba ty technologické zlepšováky, přechody na nové 5G sítě jsou velmi pomalé. Docela zajímavá je potom ještě dodatečná služba, kterou nabízí Orange Bank, tedy že si můžete u nich otevřít nějaký běžný bankovní účet přes mobilní telefon a můžete s ním platit některé základní věci, což je třeba, myslím, dost dobré pro tu Afriku. Díky tomu, že už tam mají teďka mobilní telefony připojení, tak s tímto potom zvládnou ještě spoustu různých věcí ohledně placení a tak podobně. Že by to mělo ale nějaký velký dopad na tržby nebo zisky celého Orange, tak to ne, to má jenom malý dopad v řádech milionů. Takže je to něco, co spíš možná třeba v budoucnu bude mít nějaký větší význam. V současné době je to spíše na. To, aby to přitáhlo nějaké zákazníky, asi spíše v té Africe, což pro ně to má velký užitek. Jejich investiční strategie potom není nějak převratná, že by tam bylo něco zajímavého, takže investice do infrastruktury v Africe a také v té Evropě, kde se zaměřují na 5G, ale to dělá teďka hodně operátorů, takže tady v té Evropě to bude hodně těžké z hlediska konkurence. Půjdeme dále a podíváme se teďka, jaká jsou rizika podnikání společnosti Orange. Jako první nám tady uvádí, že velká část tržeb společnosti Orange pochází z trhů, které jsou velmi konkurenční, což jsou tady ty v Evropě, a takže je to velký tlak na ceny a hodně regulací. Dalším rizikem je také poměrně velká závislost na několika klíčových dodavatelích technologií, je tu samozřejmě také neustála zvyšující se potřeba po té konektivitě, takže neustále se musí přicházet s novými rychlejšími technologiemi. Rizikem je také to, že podnikají v tolika zemích, takže to sebou nese nějakou tu geopolitiku, změny makroekonomiky, finanční riziko nebo regulace v různých státech. Je tu také hrozba přerušení služeb z důvodu nějakého teroristického nebo kyberútoku, Dále přírodní katastrofa nebo lidská chyba. Nakonec bychom tu měli taková ta běžná finanční rizika spojená s úrokovými sazbami změny kurzu zahraničních měn, když podnikáte v tolika zemích, nebo třeba riziko, že by jim někdo snížil kreditní rating. Přesuneme se teďka dále, podíváme se rovnou na nějaká finanční čísla společnosti Orange a mám tady v tom jejich ročním reportu výkaz Income Statement. A tady na tom prvním řádku potom vidíme tržby za poslední tři roky a vidíte, že se pohybují kolem 41-42 miliard. Není tam vidět, že by tam byl nějaký růst. Je to spíše vodorovné. A ono, i když se třeba podíváte tady na web Morningstar, tak tady máme údaje o tržbách 10 let zpátky dozadu. A tady vidíte, že v roce 2011 byly 45 miliard a víceméně méně se pohybují kolem této částky okolo těch 40 42 miliard až v podstatě do současnosti. Takže jim ty tržby prakticky vůbec nerostou. K těm tržbám bych tu měl ještě tyto dvě tabulky, kde vidíme, odkud ty tržby pochází podle jednotlivých segmentů. A ta vrchní tabulka se zaměřuje na regiony, ta spodní potom na typ poskytnuté služby. Když se na to podíváme podle těch regionů, tak tady máme na prvním místě Francii s 18 miliardami na druhém místě Evropa 10 miliard. Potom je ta Afrika, Střední východ, tam je to 5,8 miliardy. A pak je ještě tady samostatně ten segment Enterprise, tedy ty nějaké podniky. V tom posledním slopečku potom vidíte meziroční změnu. Pokud je to kladné číslo, je to samozřejmě růst, pokud je to v závorce, je to záporné a je to naopak pokles. Tady vidíme, že růst proběhl jenom v té Francii a v té Africe Ostatní evropské země tam je mírný pokles. No a vypadá to, že to je z toho důvodu, že je tady prostě hodně velká konkurence na poli těch telekomunikačních společností. Takže udržet tady růst asi nebude úplně jednoduché. U provozního zisku tam je to potom stejné jako u těch tržeb. Víceméně se pohybuje na stejných hodnotách. Občas povyskočí, někdy zase poklesne v tom dlouhodobém horizontu. Ale že by tam byl nějaký pravidelný stabilní růst, tak to ne. Lepší už je to ale potom tady na tom řádku net income, čistý zisk, vidíme, že v roce 2018 byl 1,9 miliardy a za ty dva roky nám poskočil na 4,8, což je údaj za rok 2020. Takže tady aspoň se to trošku projevilo pozitivně. Teď už tady máme rozvahu, podíváme se na celkový majetek společnosti Total Assets tady ve výši 107 miliard euro, a celkové závazky Total liabilities z posečtení těchto dvou polí nám to potom vyjde na hodnotu nějakých 70 miliard. Poměr celkových závazků Total liabilities vůči vlastnímu kapitálu, tady Total Equity, mi potom vychází, když ještě odečtu od toho tady těch 8,1 miliardy hotovosti na 1,9. My tady samozřejmě hledáme číslo 1 a méně, Tady je to prostě víc, ale to se není čemu divit, je to prostě telekomunikační společnost s obrovskou infrastrukturou, drahou, mají tak ve výši 107 miliard euro, takže i tady se dá prostě počítat, že to zase bude vyšší tenhle ten poměr. Celkový dlouhodobý dluh společnosti máme potom vypsaný tady, je to 23,5 miliardy euro, s tím, že nám tady rovnou vypočetli poměr toho dlouhodobého dluhu vůči EBITDA ve výši 1,8 já tady hledám číslo 3 a méně, takže z tohoto hlediska je to v pořádku. Současný kreditní rating společnosti Orange potom vychází na BBB+. Do třetíce tady máme výkaz cash flow, pojďme se podívat, kolik generují hotovosti tady na řádku cash from operating activities. A tři roky nazpět to bylo 9,5 miliardy a od té doby jim to trošku vyrostlo na 12,6 miliardy což je pozitivní a doufám, že to udrží do budoucna, ale úplně moc si tím jistý nejsem, když jim ty tržby neustále stagnují. Hodně důležitý je potom tady ještě tento řádek kapitálové výdaje, tedy investice do infrastruktury. No a vidíte, že meziročně se pohybují kolem 8, možná 8,5 miliard euro. Takže tohle je také velká částka, kterou každý rok ten podnik musí investovat. Pojďme se podívat, jak to vypadá s dividendou. Já už jsem tady na oficiálních webových stránkách v sekci pro investory. Tady máme dividendou o historii zpětně do roku 2009. Ty hodnoty se potom různě mění a není to tak, že by tu dividendu měly ve stejné výši nebo že by pravidelně rostla. Vidíme to třeba tady v tom roce 2011, to bylo 1,40 euro, ale když se podíváme na rok 2019, tak tady už vidíme dividendu mnohem menší ve výši 50 centů za rok, což je podstatně méně, třikrát méně. Forma výplaty té dividendy je potom pololetní, dvakrát za rok dostanete hotovost, jednou to bývá někde v červnu a potom ještě v prosinci. Za rok 2020 je celková dividenda ve výši 70 centů, plus tu vyplatí ještě nějaký bonus 20 centů, protože jim vrátili nějaké daně nebo něco takového. Pokud bychom brali v potaz jenom tu dividendu 0,7 euro, tak mi tady potom vychází výplatní poměr z volného cashflow někde kolem 45%, což je v pořádku bez problémů. Teď už se ale přesuneme do tabulky a pokusíme se určit nějakou vnitřní hodnotu akcie podle zisku na akci earnings per share a discounted cash flow. Hodnotu toho zisku jsem tady potom doplnil ve výši 1,71 euro na akci s tím, že zase požadovaný roční výnos discount rate je 10% a mám tu tři možné scénáře vývoje a u každého mám potom jiný terminal multiple price to earnings. Moje odhady růstu, které jsem tady pro ten výpočet zvolil, jsou následující a to, že u toho nejlepšího scénáře vidím mezroční růst 2% u toho průměrného potom 1% a u toho nejhoršího 0%. Vzhledem k tomu, že jsem viděl, jakým prostě ty tržby 10 let stagnují, tak nečekám, že by se to z nějakého důvodu mělo otočit do růstu, ještě v případě toho, že tady máte takhle velkou konkurenci mezi těmi telekomy. Takže osobně bych to viděl, že se to do budoucna bude pohybovat někde mezi tady tím průměrným vývojem a tím nejhorším scénářem a spíše blíže tady k tomu nejhoršímu. Takže jsem to tady potom zohlednil tou pravděpodobností a největší 60% jsem tady přisoudil tady tomu scénáři s tou nulou. Tomu průměrnému 30% a tomu nejlepšímu 10%. A tady mi potom vyšla výsledná vnitřní hodnota za tu akci 12,9 euro. Co tady určitě stojí za zmínku, tak to jsou ty terminal multiple, protože když se podíváme tady na Morningstar, v současné době se ta společnost prodává s price multiple, price to earnings kolem 6, což je hodně nízké. A to jsem zohlednil taky tady do té tabulky i pro ty ostatní scénáře. Ty ostatní poměrové ukazatele jsou také velice nízké, podíváme se na to, price to book 0,7, tady kupujete společnost pod účetní hodnotou, price to sales 0,6 a price to cash flow dokonce 2. A tady už máme výpočet vnitřní hodnoty podle discounted cash flow, hodnota 4,1 miliardy euro, No a protože jim nerostou tržby, tak i tady jsem pro tento výpočet zvolil růst volného cashflow 0% meziročně, včetně perpetuity. Takže mi to potom vychází na vnitřní hodnotu 15,6 euro, pokud bychom od toho odečetli ten dlouhodobý dluh, tak mi to potom vychází na 9,74 euro. Současná cena akcie na borze se pohybuje kolem 9,60 euro. Když to porovnáme tady s těmi výsledky, tak potom vidíme, že ta akce se může tím trhem jevit jako podhodnocená. Tady na tom pětiletém grafu vývoje ceny akce vidíme, že se dlouhodobě pohybovala někde mezi 13-14 eur. Tady takhle poskakovala. No a potom přišel rok 2020 a pandemie COVID-19. A tady vidíme propad, ale od té doby se ještě nějak moc nezotavila. Za zmínku tady potom stojí ještě to maximální zobrazení té akcie, kdy vidíme tu šílenost té dotkom bubliny, té mánie. Jak nám tady prostě cena těch podobných akcí, všechno co mělo v názvu Telekom nebo Dotcom nebo Internet, šlo šíleně nahoru, lidé za to platili úplně šílené valuace ohodnocení. bylo jim to jedno, říkali samozřejmě o lidech jako Warren Buffett, že neumí investovat, že nerozumí technologiím a že pokud budete investovat jako on, nic nevyděláte. No, a takhle to potom dopadlo. Samozřejmě, bublina praskla a celý ten akciový trh se propadl. Tady v tomto případě toho Orange to dělá propad o nějakých 90%. No, a od té doby už se ty akcie prodávaly ohodnocené nějak normálně. Hotovo. Dobrá, pojďme to teďka nějakým způsobem schrnout všechno tady. Máme tady velkou telekomunikační společnost z Evropy, z Francie, která podniká i v ostatních státech a také. V Africe. Podle toho, co mi vyšlo, se společnost může jevit trhem podhodnocená. S tím, že tu máme ještě ty naprosto dokonalé grahamovské poměrové ukazatele. A také vyplácí dividendu. S tím, že při této nízké ceně za akci to dělá dividendový výnos okolo 9%. S tím, že pokud bychom to očistili od tu francouzskou daň, tak se pohybujeme někde mezi 6-6,5% čisté dividendy. Takže z tohoto hlediska. Docela zajímavé. Na druhou stranu je to společnost, která působí v poměrně hodně konkurenčním prostředí tady té Evropy, takže to se myslím si, že hodně projevuje tím, že v podstatě už dlouhodobě neroste a ty tržby jsou neustále stejné. Oni sice mohou růst do Afriky, ale tam je problém v tom, že zase Afrika není tak bohatý region. Dělal jsem si jenom takový jednoduchý primitivní výpočet a pokud by jim klesly v Evropě tržby o 1%, ta Afrika by to musela dohnat 5% růstem. Což jako teoreticky by se dalo, ale pořád vlastně stagnujeme. Co se potom týká rozvahy, tam jsem čekal, že s tím, že je to telekom společnost, že tam bude ten dluh mnohem vyšší. Nakonec je to celkem přijatelné a docela mi to i překvapilo, takže z tohoto hlediska je to v pořádku. Není to žádná bomba, ale je to prostě takový průměr. Ten Orange bych schrnul asi následovně a to tak, že se jedná o investici do úplně průměrné společnosti, ale zase za dobré hodnoty. Takže to je už teďka na vás. Zda jste ochotní akceptovat průměrnou společnost, což se tady projevuje tím, že jim ty tržby vlastně jdou v podstatě dlouhodobě vodorovně. Myslím si, že Warren Buffett si říkal, že by zaplatil férovou cenu za vynikající společnost, než aby zaplatil vynikající cenu za obyčejnou průměrnou společnost. A myslím si, že tohle je ten příklad toho Orange. OK, já si myslím, že takhle by to bylo pro dnešek všechno. Můj názor ke společnosti Orange znáte, viděli jste to, jak to vypadá. Sice se jeví jako trošku podhodnocená, ale zase ničím neoslní, protože tam ty tržby prostě nerostou. Z mé strany je to pro dnešek všechno, já bych vám tedy chtěl poděkovat za váš zájem při sledování dnešního videa. Mějte se hezky, přeji příjemný zbytek dnešního dne a uvidíme se u dalšího dílu. Nashledanou! Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.